super, svítí slunko. To bude úžasný, úžasný světlo na natáčení. Tyjo, to bude fajn. Za pár sekund. Co děláš prdel, ne? Díka to slunko si jako zapadne a jako já mám dělat co jako? To si já tam mám z baterku nebo co? Jako fakt, tohleto, ne. Tohleto nemám zapotřebí, tohleto. To si děláš.